Tak ahoj všichni, já vás vítám v novém videu na mém YouTube kanálu. Teďko možná za začátku z toho budu taková nesvá, protože natáčím novou kamerou. Dejte mi schválně vědět, co na ten záznam říkáte, jaký je obraz a zvuk a tak, protože jsem si právě pořídila ten nový foťák nebo tu novou kameru kvůli tomu, abych měla právě hlavně lepší obraz, protože sice tam ten byl skvělej, ale když jsem s tím vlogovala, což prostě takový ty věci víc v pohybu, v akci, tak jsem kolikrát bojovala s tou stabilizací, že se to tak třepalo, anebo že se mi to i rozostřovalo. Takže tahle kamera by měla být skvělá na takový nějaký prostě trošku akčnější scény. A to mě bude i motivovat víc k tomu natáčet právě ty různé denní vlogy a víc něco ze života. A taky je hlavně o hodně menší, je to právě přímo kamera pro ty vlogery, takže je taková kompaktnější, budu to víc moc nosit všude sebou a nebudu mi z toho tolik bolet ruka. Takže dneska natáčím prvně. A dneska je sobota a já bych chtěla natáčet takovej víkendový vlog. Takže mám nějaký plány, něco se možná tak nějak vyvrbí spíš spontánně, ale určitě se těším na nějakou procházku ven. Dneska chci jít na nějaký nákupy s mojí maminou, nějaké věci do domácnosti, do Jisku, do Pepka a tak. A teďko je nějakých už k 9. hodině asi a já jdu dělat snídaní pro mě a pro Lukyho. Damiánek tady se asi chystá možná každou chviličku usnout v nosítku. Veď. Takže těším se, že si spolu užijem ten víkend a právě bude to asi taková kombinace mýho mamkovského života s Damiánkem a i nějakýho fitness obsahu, protože mám v plánu si dneska zacvičit full body training, tak vám tady z toho něco dám. Zítra zase si chci chystat krabičky jídla na celý pracovní týden, což jsem si teď zavedla do takové nedělní rutiny, abych v týdnu byla efektivnější, zvládla jsem jí zdravě. Takže máme se na co těšit. Včera od Marti půjčila dvě knížky od Marušky Vek. To je youtuberka a influencerka na Instagramu, která vaří veganské recepty, krásně fotí a vydala už dvě tyhle ty knížky. A Marta je oběma, takže mi je půjčila, protože jsem potřebovala už nějakou novou inspiraci na recepty. Takže jsem se teďko prolistovala a vybrala jsem si tři jídla, tři obědy, které budu chtít vařit na příští týden, protože fakt to potřebuji už něčím poživit, jedu furt hrozně takový svoje zajetý klasiky a prostě, když jsem dřív v tom vaření byla hodně kreativní, tak poslední dobou to není úplně moje silná stránka, takže potřebuji někde dobít tu inspiraci. Takže budu dělat tady tuhletu žampionovou omáčku. Je z ní docela zajímavé, je to i s nějakýma arašídama, se sojovou smetanou, takže to by mohlo mít úspěch. Potom dál jsem si tady vybrala jako druhý jídlo. Já jsem si to měla asi někde založit. Jsou tady hrozně hezké recepty na snídaně, obědy, večeře, i nějaký dětský jídla. Další budu dělat tyhle ty zapečené těstoviny. A poslední hlívový guláš. A ještě by to chtělo něco sladkého na svačiny, ale to si asi udělám něco podle strongvizy členské aplikace. Protože tady je spoustu sice krásných sladkých věcí, ale takový neúplně moc zdravý. Různý bábovky, dortíky a tak a všechno to obsahuje tuku. A já ráda dělám něco, v čem jsou i ty bílkoviny méně tuku, prostě něco takového víc fitnessáckého, zdravého na ty svačiny. Takže půjdu si podle toho sepsat seznam na nákup a na nákup jezdí v sobotu Luky, takže napíšu mu seznam a zítra se pustím do buchtění. Jo, a víte, co mi někdo došlo, že já tady furt blbě koukám, protože to je vlastně taky s tím novým foťákem, že on má displej jinde, než jsem zvyklá, protože předtím měl ten můj foťák displej, nebo ten můj druhý foťák má displej nad a tenhle má do strany. Takže když si všimnete, že chvíli má koukám na blba, tak je to proto, že si zvykám na to, že musím prostě koukat jinam. Tak, Damísek se jako napapal, veď?
Už má pěkný tvářičky. Koukli jsme se tady u toho dílu seriálu, vám ukážu, na co jí koukáme. Možná, že už si budete myslet, že jsem trošku blázen. Ale objevila jsem na Netflixu tady tenhle ten seriál Miminka. A pokud čekáte miminko, nebo máte doma malý miminko kolem jednoho roku, no, takovýhleho pucíka. Vy? Ty koukáš takhle do kamery? Jo. Řekni jim, jak je to pěkný. Tak je to strašně moc pěkný dokument, kde se rozebírá všechno od výživy, přes spánek, řeč, batolení, všechno možný pohyb. A jsou tam strašně zajímavé informace, takže na to my teď koukáme ukojení, viď? Tak, a Adamísek půjde teď k tátovi, půjdu se přebalit a máma si půjde zacvičit. Trochu jsem se ji upravila, protože se chci cítit dobře, jak s tím, že na vás tady koukám do kamery, tak jak jsem vám říkala, že odpoledne jdu s mamčou na ty nákupy. A já se u cvičení většinou úplně nějak strašně moc nepotím, takže mi to většinou make-up nějak extra neponičí. Nebo teda teď, jak cvičím, tak to není úplně nějaký hardcore, jezdím furt ty tréninky takový dost relativně zlehka. A teď vlastně cvičím doma, jenom tady v mém pokoji a používám lavičku. Jednoručky tady mám 12-kilovku, 2-kilovky, 4-kilovky a potom Strong Beauty gumičky, to tak nějak uvidíte. To je vlastně jediný, s čím teď cvičím a s vlastním tělem hlavně. A zařazuju si takový cviky, které jsou mix nějakého stretchingu, trošičku něčeho kondičního, balančního, pak i izolované zpevňující cviky. Takže dost to tak nějak kombinuju, abych zase budovala tu kondičku, formu, sílu, tak nějak jako celek, ale ve formátu takových těch lehčích domácích tréninků. Lehčí, když to porovnám s tím, jak jsem cvičila dřív prostě ve fitku, těžké váhy a tak, základní cviky. Tak teď opravdu jenom v tomhle domácím stylu s tou úplně nejvíc těžkou 12-kilovou činkou a s tou dělám třeba thrust nebo něco takového. Dřív jsem prostě cvičila s 50, 60, 70 kilama, takže pro mě je to velký rozdíl. A teďko cvičím 4x týdně, nebo je to teda toho, co usiluju. Třeba tenhle ten týden mám to druhý trénink, protože tenhle týden jsme měli jednu takovou krušnější noc, byl zrovna úplněk, takže nevím, jestli to na Damianka mělo nějaký vliv, ale budilo se co hodinu a já jsem se blbě vyspala a to mě strašně ovlivňuje. Jinak teda musím říct, že spíme dobře, ale prostě když se to jednou takhle stane, tak jsem potom z toho taková trošku rozhozená. Takže jsem potom ani se nesnažila nějak nutit do toho cvičení, protože jsem věděla, že by to bylo spíš horší než lepší a že bych ten trénink ani neužila, ani mi to nějak extra k ničemu nebylo. Spíš jsem si potřebovala odpočinout. Takže konec tady toho žvatlání kolem, jdem se pustit do toho tréninku. Tak vzpomínáte, jak jsem vám říkala, že u tohohle tréninku ani nezapotím? No, trošku jsem to nevadla, protože jak vidíte, tak jsem červená jak rak, ještě teďko popadám dech, spocená rozhodně jsem, takže make-up asi úplně dokonalý nebude, ale prostě to pak trošku převodru a bude to dobrý.
Každopádně trénink byl úplně boží, strašně se užila, vždycky mi to dobije baterky, mám z toho hroznou radost. Tenhle styl cvičení mě teď ohromně baví a já teď půjdu hodit trošku sprchu, trošku se doupravím a budem vrážet na ty nákupy za mojí maminou. Na procházce za Mískem s pejskama, celá rodinka. Luky, pojď k nám, ať ti tam taky máme. A... Kouká pořád? Jo. Počkej, on má trošku čapku. A tady to nezapne? No, nechce to zapínat, ať tam může koukat šmulínek. Testuju vlastně zároveň jako i tím kameru ve tmě. A nebo teda... Za hodně málo světla vypadá to docela dobře. No a co se týká toho odpoledne, proč se vám ozývám až tady, tak byla jsem s mámou na těch nákupech ve obchoďáku, ale bylo tam 300 miliard lidí. A vypadalo to tam jako na Vánoce, takže hrozný. Nemám to moc ráda, když je takhle přelidněno. A k tomu jsem měla Damianka v kočárku, jenomže on po chviličce se zbudil a nelíbilo se mu tam, takže jsem si ho stejně dala takhle do nosítka, takže to bylo takový náročný, moc jsem se ani tam nevybrala to, co jsem chtěla a do toho ještě natáčet vůbec nebylo reálný. A potom, co jsme přišli domů, tak jsem tak nějak spíš akorát kojila, dělala večeři a tak, takže ani nějak nebylo co natáčet, protože vám ozývám až teď. Na té naší večerní procházce a ten dnešní den strašně utek, takže tak, teď už vlastně nějakých 9:30 a my vlastně máme furt s Damiankem takovou docela pozdní večerku, protože pořád nechce se mu moc chodit spát dřív než mezi 10:00 a 12:00 a to ta 10:00 je ještě dřívější čas. Snažíme se to nějak posouvat, ale prostě ty miminka si furt ještě jedou víc takový nějaký svůj chaotický rytmus. Takže uvidíme, kdy se nám ho podaří uložit, uspat dneska. Ale aspoň si ten společný večer užíváme. Kolik je hodin? Už je asi hodně, vy? 10. Jo. No, už je skoro 9:45. A my si tady takhle vyspáváme ještě. To čemu můžeš spít takhle dlouho, vej? Včera usnu v tom nosítku, to bylo nějakých 10 hodin, nebo 9:30, no. To je akorát nějakých 12 hodin. Jsi si tady bylo ráno chvíli dohoru a už jsem ani nečekala, že usne, ale nakonec tady vytuk ještě na pěkně dlouho. Ale že bych se zlobila si takhle po ránu položit. Tak milost pan Damianek se v 11:30 konečně uráčil vstávat a přesunul se tady na velký postele, tady jenom malý. Ale já už mám hlavně hlad jako vlk, protože, jak říkám, je 11:30. A já jsem furt čekala, jestli se zbudí nebo ne a proč se k tomu nějak neměl. Takže se nám to takhle protáhlo, takže já jdu dělat snídaní. Pro nás všechny Damianek už snídaní měl. No, branč. Nedělní. Sice miminka nemají smysl pro to, kdy je noc a kdy je den, ale Damianek má rozhodně smysl pro to, kdy je neděle. A užívá si to naplno. Takže já jdu udělat něco dobrýho k snídani a odstartovat ten den, ať z něj ještě co nejvíc užiju.
věci, veď? To jsou vynálezy. Včera 2 měsíce a jelikož jsme nesli udělat fotku, tak ji děláme teď, aby jsme měli památku. Tady s těma kartičkama, který jsem dostala od holek na Baby Showru. Jo, ty můj malý medvídku. A vyrážíme na procházku, protože se dneska celý den jenom povalujeme. Tak jsme vyrazili tady s medvídkem na procházku, i když je úplně nechutný počasí, fouká vítr a je 7 stupňů, ale docela chladno. Každopádně prostě čerstvý vzduch a pohyb stojí za to překonat trochu diskomfortu. Vejď, Luky? Ne, vůbec. Luky tohle moc nemá rád. No, a na mi Janek tam vytuhnul hned, co jsem ho na to nosítka dala. A je tady zachumlánkovaný, takže ten ani neví, že je hnusný počasí. Tak, já už jsem tady posílala do toho nedělního vaření. Zatím dělám první receptík. Tady jsem to smaží. A kluci si zatím hrajou vedle v pokojíčku. Schválně půjdu tam na ně mrknout, co dělají. Já jsem tomhle trochu hrozná, protože vždycky mám problém, kdy mu dám Janka dát a i když s ním on je, tak mi to nedá, pořád za ním chodím koukat. Jdu na kukanu, co tady provádíte. Paříte? Už ne? Paříme. Zkoušíš, jaká hudba se mu nelíbila, jo? Mm. A co zatím za výsledek? Jo, všechno možný. Bude to hudebník. Z toho zvuky měláme srandu, jak to. Jsme koukali na dokument a dítě něco udělá, nebo se na něco podívá, na nějaký fotbalový míč, nebo na nějakou hračku třeba, která má nějakou tematiku a hned z toho dělají, co z toho dítě to bude. Ty na mě tak pozorně koukáš, že posloucháš mě, vy? Co, nebo koukáš, co to mám za věc? Tak jo, tak já vás tady nechám na kuchti. Máš to hezký teplíčko, ale. Já jsem včera už byla po tom vaření docela dost unavená, už jsem chtěla jít nejkratší cestou do postele, takže jsem se s váma ani nerozloučila. Každopádně s jídlem jsem připravená na celý týden, mám se ráda, že jsem to včera zvládla. A děkuji, že jste se koukali na tohleto videjko, na tenhle ten víkendový vlog, doufám, že vás bavilo. A jestli jo, tak mu dejte určitě palec, moc mě to potěší a podpoří to mě, můj YouTube kanál. Pokud se tady se mnou chcete vidět častěji, tak nezapomeňte dát odběr. A napište mi do komentářů cokoliv, co byste chtěli mi sdělit, cokoliv, co byste mi chtěli napsat. Já se na vaše komentáře moc těším a co nejdřív na ně potom odepíšu. A příští videjka, který pro vás mám nachystaný, tak budou tréninkový. Chtěla bych pro vás začít zase víc dělat ty tréninkový videa v reálném čase, aby jsme spolu mohli makat, podporovat se, motivovat se. A potom bych chtěla udělat zdravý nákup, nebo respektive můj týdenní nákup a ukázat vám ho, co vlastně na týden tak nějak domů nakupujem, z čeho si potom vařím. Takže to jsou budoucí plány a těším se, že se tady u toho potkáme. Takže mějte se krásně, zatím papa! Pa.